Krásný den, já vás moc zdravím. Mám tady pro vás pokračování videa na práci s myšlenkami a tentokrát je to o tom, jak pracovat se svými myšlenkami ve chvíli, kdy mám pocit, že jsem do nich hodně ponořená, kdy jsem ponořená do toho svého příběhu a potřebuji vyplout zpátky na hladinu. A nevím, jak s tím pracovat, protože ten příběh se mě samozřejmě bytostně dotýká a já potřebuju takový ten zase zpátky nadhled a získat ten příběh pod svoji kontrolu, zpátky do svých rukou, abych byla opět tím tvůrcem té své reality, nikoli v tou obětí, která tam se nějakým způsobem topí. Pokud vím, že mám třeba 5-10 minut a potřebuju si srovnat hlavu, za mě je skvělá technika. Samozřejmě můžete věnovat i delší čas, můžete ji zkoušet kdykoliv, třeba před usnutím. Je to skvělá technika, díky které si můžete začít i programovat svoji další realitu, protože se s tím můžete hrát jakýmkoliv způsobem, se vám bude líbit, se vám bude hodit. Ale pokud si potřebuji srovnat myšlenky a získat zpátky kontrolu nad svým příběhem, mám možnost jít do divadla. Já vám to teď hned vysvětlím a určitě doporučuji to vyzkoušet. Představte si divadlo. Nádherný divadlo, červený, polstrování, zlatý detaily, takový to fakt honosný divadlo, do kterého se schodí ve velký večerní. Posaďte sami sebe na sedadlo, někam do prvních řad, ať máte ten nejlepší výhled, nebo klidně do lože, ať máte ten nejlepší výhled na jeviště. A na to jeviště si dosaďte vaše oblíbené herce. Herečku, herce, který máte rádi, se kterými sympatizujete, kterým přejete to nejlepší v životě, ať se jim opravdu jako daří. Takový ty, kde máte fakt ty pozitivní jako sympatie s tím člověkem. A ten člověk bude hrát vás. Vy si tam vlastně odehrajete ten příběh, který se vám aktuálně odehrává. Posadíte se do toho jeviště a koukáte na to, jak ty vaši oblíbení herci hrajou to, co se vám zrovna teď děje. Vy jste režisér. Vy tam sedíte ne jako obyčejný pozorovatel, ale jako režisér. A jako režisér máte možnost kdykoliv do toho divadelního představení vstoupit, kdykoliv dát stopku, kdykoliv změnit příběh, kdykoliv říct těm hercům, že to odehrajou jinak. Proč je tohle důležitý? Všimněte si, že my sami, pokud za námi přijde naše kamarádka, naše děti, kdokoliv, na kom nám záleží, vždycky umíme poradit. Jdeme do toho, že najdeme spoustu variant, spoustu možností toho, jak by mohli na tu věc, která se jim děje, reagovat. Snažíme se vždycky najít to nejlepší řešení pro ně samotný. Ale když se to týká nás, tak my vlastně do toho příběhu zabředneme a opravdu je pro nás těžké se dostat na tu hladinu, vidět ty naše možnosti. Když se nám to děje po několikátý, je to nějakým způsobem těžký. Ve chvíli, kdy já se posadím do toho jeviště a sleduju ten svůj příběh jako divadelní představení, já získávám nadhled. Pokud se tam dosadím herce, který mají moje sympatie, kterým přeju jen to nejlepší, snažím se pro ně vymyslet to nejlepší možné řešení. Proto je to důležité. Ve chvíli, kdy vy tam budete sedět, vidíte ten příběh z jiných úhlů pohledu, máte možnost vidět všechny možná řešení, které se vám dějí a díky tomu můžete i vy najednou vidět, jak chcete, aby se ten příběh začal odehrávat. A pokud už vidím, jak chci, aby se ten příběh začal odehrávat, začínám vytvářet tu cestu, ten příběh nově. Začněte to zkoušet. Zkoušejte to i na jiné věci, pokud třeba vím, že bych chtěla, aby se mi začal odvíjet hezký vztah, aby se začaly měnit vztahy okolo mě. Zkuste prostě třeba před usnutím si hrát tuhle hru, kdy se posadíte do toho jeviště a koukáte na ten svůj příběh sami na sebe, jako na toho herce a dáváte mu tam vlastně to všechno, co mu přejete. Co mu přejete, aby se začalo odehrávat v jeho životě? Jak chcete, aby na ty situace reagoval? Jak chcete, aby ho ostatní vnímali? To všechno vy si tam můžete dosadit. A pokud vím, že mám jenom krátkou chvíli, že nemám teď spoustu času a potřebuju se v tom příběhu nadechnout, potřebuju získat nadhled,
je jedna věta, která úplně skvěle funguje a mám ji opravdu vyzkoušenou na sobě, na spoustě svých životních příběhů, mám ji vyzkoušenou na stovkách svých klientů a všichni fakt se shodujeme na tom, že to funguje skvěle. Stačí si říct, že chci to nejlepší řešení pro sebe, pro všechny zúčastněný. Zdá se to jako možná banalita, ale ve chvíli, kdy vy si řeknete o to nejlepší řešení a jste si vědomí toho, že jste tvůrce, jste si vědomí toho, že si vytváříte realitu okolo sebe, tak v tu chvíli vy už zadáváte pokyn, že chcete, aby se ty věci začaly odehrávat jinak. Vy nepotřebujete vědět, jak se to má odehrávat. Vy nepotřebujete vědět žádný detaily. Naopak, když vydáte konkrétní řešení, jak chcete, aby se to odehrálo, v tu chvíli tam dáváte omezení, v tu chvíli reagujete jenom na to, co znáte, protože my nejsme schopní vymyslet nic jiného, než co známe. To, co jsme zažili, to, co nám někdo vyprávěl, co jsme viděli třeba i v nějakém filmu, četli v knížce, jsou věci, které je schopen náš mozek vyhodnotit. Ale existuje milion dalších možností, které my nejsme schopní domyslet, které nejsme schopní vidět. Proto je vždycky fajn dát nejlepší možné řešení. A navíc se často přesvědčíme o tom, že to, co jsme si mysleli třeba my, že by bylo nejlepší možné řešení, tak by třeba byl průšvih. Jo? Tohle se vám opravdu vyplatí aplikovat pro sebe, pro lidi, který milujete, na kterých vám záleží, nebo ve chvíli, kdy potřebujete vyřešit situaci okolo vás. Zadávejte si, že chcete nejlepší možné řešení pro sebe nebo pro všechny zúčastněné. Věřte mi, funguje to, skvěle se vám to vyplatí. Dejte mi vědět, jak vám to funguje, jestli jste to vyzkoušeli a já se budu těšit u dalšího videa.